Vítejte u pondělního novinkového soudnu, pěkně ve dvou, kde jsem těkal očima zleva doprava. Trochu jsem to zapomněl, kam správně to máme hlásit, ale to tam už jsem si rozpomněl, vím, prostě zpátky podovolený třikrát, člověk nenatočí novinky, úplně z toho vypadne. Uvidíme, co budu vykládat za týden ve vidcastu. Čeká nás to docela dost. Člověk by si myslel, že takhle krátce před Gamescomem to nebude úplně nabitý a že si to třeba ty vývojáři a nejrůznější autoři šetří ty novinky, ale kde pak je to nabušený. Je toho spousta, Řada těch novinek se točí okolo nejrůznějších adaptací, ale budou tady samozřejmě klasické zprávy o videohrách. Tak se pohodlně usaďte, pítíčka, no, znáte to. Jdeme na to. Poté, co Jirka strávil týden opravou svého notebooku a konečně ho tady má, tak myslím, že už možná dojde i na tu historku ve Vidcastu. Tak pojďme na souhrn. Já začnu, jak Jirka taky předznamenal, adaptací, tedy filmovou adaptací videohry. A tou další, která se na obzoru objevila, je Days Gone, tedy filmová adaptace videohry od studia Band nebo Sony Band, od vydavatele společnosti Sony. S tou informací o tom, že se chystá tenhle ten snímek, přišel magazín Deadline, což je na poli filmových magazínů velice a věrohodný magazín, který často přichází exkluzivně právě s podobnýma oznámeníma nebo odhaleníma dokonce v tomhle případě a není důvod úplně nevěřit tomu, že ty jejich informace jsou přesné i v tomhle případě. Byť je, a to je nutný říct, nikdo z Bendu ani ze Sony zatím nekomentoval. Co se týče toho filmu jako takového, nevíme o něm příliš, ale známe pár men, alespoň tedy podle toho, když máme vycházet z těch informací deadlineu. Tak v první řadě Sony Pictures, co by ta filmová velká část Sony, údajně spolupracuje se scenáristou Sheldonem Turnerem, to je člověk, který napsal scénář například k X-Menu první třída, nebo k mému oblíbenému filmu Trestná lavice. Zároveň taky se spolupracuje s hercem samém Hoganem, který má údajně stvárnit samotného Deacona St. Johna, tedy hlavního hrdinu té hry a potažmo i toho filmu. Já se k tomu ještě dostanu, protože k tomu přichází nějaké reakce, ne všem se to líbí. Každopádně Deadline v tom článku připomíná úspěch filmu Uncharted, připomíná, že tenhle ten film celosvětově v tržbách přesáhl 400 milionů dolarů, což je samozřejmě velký úspěch, a něco, na čem má údajně Sony stavit ten svůj zájem dál, pokračovat v těch filmových adaptacích nebo seriálových, potažmo samozřejmě i k tomu, co vzniká, se dostaneme v závěru. Co se týče hry jako takový, tedy Days Gone, předlohy toho budoucího filmu, tak tady je nutný říct, že ačkoliv tahle hra prodala 9 milionů kusů nebo zaujala 9 milionů hráčů, tak sama Sony jí označila za něco, co se úplně finančně nebo spíš prodejně tolik nepovedlo, něco, co není úplně úspěšný proju, produkt. A vlastně vycházely z toho i všechny ty věci, byť jsou zase spekulativního charakteru a nikdo o tom vlastně ze Sony otevřeně nemluvil, že pravděpodobně tedy vznikalo pokračování a pravděpodobně Sony ho zařízla a že tedy vlastně neměla ta společnost zájem pokračovat v Days Gone, dát hráčům něco navíc. A teď tady vytváří film, což je další věc, která zase zbuzuje mezi hráčima určitý otazníky a přilévá olej do ohně. Pojďme ale ještě k těm jménům. Sheldon Turnera jsem tady zmínil, Scenáriston pracuje se svojí kolegyní Jennifer Klein a jejich produkční skupinou Vendetta Productions. Společně komunikují přímo s lidma ze Sony, konkrétně ze Sony PlayStation Productions, což je taková ta část, která se má starat o ty herní adaptace. Zatím, jak jsem říkal, nikdo nic nepotvrdil, ale ty zdroje jsou důvěryhodné. Co se týče herce, sama Hogena, je to Hre, co hrál Jamie o. Fraser, například v seriálu Cizinka, anglicky Outlander. A ten by tedy měl hrát někoho, kdo se mu příliš nepodobá upřímně. Je to něco, na co poukazovali fanoušci v podstatě obratem, a něco, co dokonce komentovali autoři hry Days Gone dost otevřeně, řekl bych dost jako explicitně na svých sociálních sítích, ale dělat to můžou, nebo můžou se to dovolit dělat, protože už Bendu nepracují. A to je možná součást toho problému a to, na co fanoušci poukazují. Konkrét. Konkrétně tedy o tom obsazení, který se jim nelíbí, mluvil Jeff Frost, což je game director. Nutno tedy říct, že už nepracuje v tom bendu, a taky John Garvin, podobně jako on, nepracuje v bendu a ten psal scénář. No, a uh, oni nechápou, tak jako svorně, byť uh, víc psal Jeff Ross, proč tedy uh, má být obsazen Sam Hogan do role uh, Dickna St. Johna, když by tu postavu měl hrát ten, kdo ji propůjčil, uh, nejenom vzlet, ale hlas a celý to fyzično a jednoduše další herec, taky sám, ale vytver. A to je člověk, který podle uh, Jeffa Rose má úplně všechno, co by měl mít uh, pro to, aby mohl hrát Dickna St. To znamená, že jako odpovídající postavu. Třeba taky správný vzhled a prej umí fakt dobře hrát. A opravdu jako psal Jeff Ross, že je to jako spíš k smíchu, než k pláči, to, co tedy tam vzniká a že tomu moc nerozumí. Co se týče toho scenáristy Johna Garvina, ten pouze souhlasil, řekl ano, tohle je prostě něco, s čím souhlasím. A pak Jeff Ross jenom dalším fanouškům, kteří tam jako sarkasticky posílali obrázky Toma Holenda s komentářem, všichni víme, koho chtěli původně obsadit jo, a tak dále, tak jenom tak jako přitakával. A už se to neslo spíš na takový jako zesměšňovací úrovni. Samozřejmě ne vůči Samovi Hogenovi, ten je v tom tak trochu nevině v této kauze. Pokud tam byl dosazen, tak samozřejmě ne, že by to měl odmítnout a říct, zavolejte samovit Verovi, ale samozřejmě nikdo nenapadá vůbec herecký umění sama Hogena. Jde jenom o to, že prostě už tady je nějaký herec, který tu postavu stvárnil a je prostě divný ho nepřizvat. Ale zase z druhé strany, a to je férový říct, třeba sam vytver nechtěl nebo neměl čas. To jsou věci, kterými neznáme. Jo, Nemusel být automaticky prostě neoslovený, ale mohly tam být nějaké jiné věci. To samozřejmě nevíme. Co mě ale zaujalo zdaleka nejvíc, je to, že se vlastně k téhle kauzičce vyjádřil i sám, pardon, i Cory Barlock. To je člověk, který na rozdíl od Jeffa Rose nebo scenaristy Johna Garvina stále pracuje v Sony, v studiu Santa Monice a Cory Barlock říkal, hej, jako Deacon je sam vytver, vážně bych se podíval na film, kde by hrál zrovna on a potom tím hodil gif ze hry Days Gone, tedy pohled přímo na Deacona St. Johna, takže vlastně jako taky se přidal na tu stranu, že příliš nerozumí tomu, kdo by měl v tom filmu hrát. Fanoušci, ty samozřejmě nemají žádný zábrany, takže ty zmiňují to, co jsem tady tak jako prolít, to znamená, proč vůbec co nedělá film, když hru označili za neúspěch, ale zase tam to se dá odpovědět tak, že v jiném médiu to prostě může fungovat trochu líp. Sám ten scenárista, když se vrátím na začátek, to znamená Sheldon Turner, tak podle deadlineu popisuje ten budoucí film jako takový milostný dopis všem motocyklovým baladám a že to jako může fungovat, i když neznáme poměr prostě příběhu a akce, ta hra akční byla, tak i ty akční scény budou zajímavé, nebo minimálně bude zajímavý sledovat, jak budou vznikat, případně jak dopadnou. Víc o tom filmu skutečně nevíme, už by to byla jen nějaká dojmologie nebo nějaké popisování toho, o čem byla hra, tak já jenom na závěr nějakou faktologii. Sony dělá samozřejmě s různýma společnostmi, s různýma partnerama na seriálu Last of Us, ten je zdaleka nejblíž a budeme se o něm hnedka za chvilku povídat, ale taky na Ghost of Tsushima filmu, filmu Jack and Dexter, filmu Gran Turismo a seriále God of War, Twisted Metal, seriál podle série Horizon. Takže je toho opravdu hodně, bobtná to a tohleto, tedy Days Gone uh, film, by měl být dalším takovým želízkem v ohni. U Sony zůstaneme, budeme pokračovat další adaptací, nikoli ovšem filmovou, ale seriálovou, protože nás HBO v noci na dnešek příjemně překvapilo první kratičkou ukázkou z připravovaného seriálu Last of Us, jak už tady před chvílí naznačil Zdeněk. Zveřejnil tenhle ten krátký klip v rámci společné upoutávky obsahu, který HBO chystá pro svý diváky a musím vás hned na začátku trošku schladit, je školy nechci, protože ten klip má přibližně 20 sekund a je velice tak takový jako klipovitý, skutečně rychlý střihy, rychlý záběry, ale přece jenom ukazuje v pohybu něco z toho, na co se fanoušci tolik těší a musím v této souvislosti připomenout, že od vydání toho úplně prvního oficiálního obrázku přitom uplynul už skoro rok, stalo se tak na podzim loňského roku a určitě jsme si v tu dobu nemysleli, že možná budeme očekat tak dlouho na něco dalšího konkrétního. Pořád platí přitom, že tenhle ten seriál by měl dorazit na HBO, lépe řečeno ve případě většiny z vás pravděpodobně na HBO Max někdy v příštím roce. Neil Druckmann ze studia Naughty Dog pak ve zjevné reakci na tento ten klip napsal na Twitteru, že to jsme vlastně ještě nic neviděli, zatímco okay. asi mluvil o tom, že máme možnost konečně něco sledovat. No a spekuluje se, že plnohodnotního traileru a možná dokonce i oznámení data premiéry by jsme se mohli dočkat na nebo při příležitosti The Last of Us Day, což je takový ten speciální svátek, který připadá na 26. září. Vzlem k tomu, že jsou venku první oficiální rozpohybované záběry, tak se celkem pochopitelně, protože se řeší podobné témata už celý měsíce obsazení, objevili tak nějaký srovnání. Postav ze hry a těch jejich hereckých představitelů v rámci té seriálové adaptace. Tady to zatím nebudí žádnou velkou kontroverzi, respektive ty ohlasy stýcháme už nějakou dobu. A v zásadě se opakují těm, kterým to obsazení se líbí, tak uh, bylo, pochop, nebo bylo znát z těch ohlasů. Že ten klip na tom nic nezměnil a ti, kteří měli nějaké pochybnosti, tak zatím třeba ta ukázka byla příliš krátká na to, aby je rozptýlila. A přestože. Tato novinka byla skutečně byla poměrně krátká, pokud je o obsah, tak možná delší než ten samotný teaser, který jste pravděpodobně sledovali <laughs> během mýho povídání. To je vtipný. Třikrát, doufám, že jste to viděli třeba. Ne? Ne, dobrý. Pojďme dál. Takový neúplně příjemný záležitosti týká se GTA, tedy série, týká se Rockstaru, týká se Take Two a týká se taky programátora Mikea Dalyho, což je veterán herního vývoje, člověk, který stál u zrodu DMA Design, tedy studia, který dalo světu právě GTA dneska Rockstar North a je to člověk který Marat prostě historii, rád se o ní dělí s lidma na internetu a je to člověk, který stojí za zveřejnění několika videí týkající se právě GTA nebo DMA Design. To, co na internetu stále třeba najdete na jeho kanále, který není příliš velký a vlastně tam není ani příliš zhlédnutí, tak je třeba video ze zákulisí toho, jak to v DMA Design v 90. letech vlastně vypadalo. Takže takový jako studio tour, něco, co byste dneska natočili na mobil, jen tak od stolu a prostě to šoupli na YouTube, tak je to samozřejmě točený kamerou, nějakou digitální, ale prostě jo, je to je to hezký pohled. To tam je a nikomu to očividně nevadí. Ale co už vadí, a vadí to konkrétně Rockstaru, ale spíš mateřské společnosti Take Two Interactive, to jsou přímo Dailyho vlastní pořízený videa z toho, jak vznikalo GTAčko. A bavíme se tedy o prvním díle Grand Theft Auto, o různých prototypech, o tom, jak výváři dali dohromady vůbec celý ten top-down pohled a ten koncept, jak vybírali. No a ty videa, který on na ten svůj kanál nahrál, tak byly stažený, nárokuje se, jak jsem tady naznačil, Take Two Interactive a Daily se to nelíbí. A nelíbí se to spoustě dalším lidem, fanouškům, některým jako tak z principu, protože se jim nelíbí tyhle ty nároky na nějaký, na nějaký, práva, ale spoustě lidem tak jako docela bych řekl pochopitelně, protože tím přicházíme o nějakou možnost podívat se do té herní historie, zvlášť když se bavíme o takhle slavné sérii, která navíc ve formě nějakých videí není jako extra příliš mapovaná ve smyslu samozřejmě videí z vývoje, nemyslím videí z hry jako, jako takový. Mike Daly se postěžoval na Twitteru, řekl tedy to, co jsem tady já už celý odvyprávil, to znamená, že údajně tedy pohledem Take Two Interactive porušil autorský práva a nebral si servítky upřímně. Řekl, že Rockstar, on tedy označuje Rockstar za toho, kdo jako to vybudil, to smazání těch videí, tak řekl, že opět Rockstar přešel do svého sráčovského režimu, cituju, takže doufám, že to takhle jde použít. Říká, že prostě si nárokují postupně všechny videa, které najdou, a že je to strašně otravný, že ho to hrozně uh, unavuje. Uh, konkrétně teda v případě Majka Dailyho šlo o dva prototypy, jeden úplně opravdu jako raný build, kde ještě to nebylo top down ale izometrický a jeden právě už uh, jak vznikali nebo jak vymýšleli, uh, jak vlastně dát hráči pocit uh, té hloubky nebo nebo výšky, řekněme, nad těma budovama, jak to vlastně zpracovat tak, aby jako menší budovy vypadaly dobře, ale prostě byly nižší na pohled a tak dále a tak dále. Uh, ty videa se na YouTubeovém kanále Majka Dailyho objevily před měsíci a jak říkám, v tuhle chvíli už je nenajdete. Samozřejmě, některým lidem se podařilo na webovém archivu najít vlastně snapshot jeho YouTube stránky, takže tam jsme ty thumbnaily vidět, kde už je samozřejmě vidět část toho, co v těch videích je. A zachoval se i popis. Ten je poměrně dlouhý, takový technický. U obou těch videí, u toho izometrického. Tam Mike Dale napsal následující. Toto demo bylo vytvořeno v polovině roku 1994, používá jednoduchý koncept otáčení čtyř bodů na eliptické základně. Tyto čtyři body tvoří základní rohy mapy a pak jsou do každého dalšího. Rohu Nakreslené nakresleny čáry, které tvoří rotující čtverec. To se pak provede i vertikálně, vytvoří se rotující krychle, poté po těchto čárách postupujeme v sudých krocích, čímž vznikne rotující pole krychlí. Do toho se řadí také sprajty, které umožňují řadit hráče, auta, sloupy veřejného osvětlení a tak dále. Takže to je vlastně popis té izometrické části. No a co se týče toho jednoho z prvních pohledů, už na ten top-down pohled, to, co by už vám připomínalo to původní GTAčko, tak tady zase píše Mike Daily, že to bylo demo, který byl napsaný na 486, you mělo asi 1 MB unlooped kódu. Zároveň tam si hodně hráli s tím paralaxním pohledem, to se pre Mike mu líbí až jako do posud, nebo doteď, když se na to podívá, říká, že je to skvělý pocit rychlosti a hloubky, že ty domy takhle vytvářejí ten, ten efekt a že je to něco, co se ve finální verzi hry vlastně objevilo už na základě toho prvního konceptu, nebo to, když to vymysleli poprvé, dali dohromady ten funkční koncept, tak už vlastně to je ta finální hra, byť samozřejmě došlo ke změnám textu, a ještě k nějakému ladění, ale že vlastně to jako dokázali trefit a že prostě ten výsledek, který vidíte v té hře, tak vychází přímo z tohohle z toho konceptu. Teoreticky, teoreticky jsou ohroženi ohrožení i další materiály, další videa, další nějaké dokumenty. Pokud by se na ně teď nárokovalo nějaký svůj, teda spíš vyjádřil nějaký svůj nárok, mají předtím varuje a vlastně jako naznačuje nebo říká, že mu přijde, jako kdyby se Rockstar a potažmo chtěli zbavit takový určitý tíhy, že GTA nevzniklo v Rockstar. Staru, ale v DMA Design a že jako chtějí smazat podíl DMA Design na téhle značce, protože my si dneska spojujeme automaticky s Rockstarem a pouze, když se bavíme o té historii, nebo když prostě někdo uvědomil, o tom mluví, tak samozřejmě zmíní DMA Design jako, jakožto původního autora. Tak je to takový hořkosladký, takový zvláštní, věřím tomu, že by tady seděl Honza během vidcastu, že by tady plakal, protože ta herní historie, ale nás zajímá samozřejmě úplně stejně, tak když takhle mizí, tak je to prostě blbý. Tak snad se to někdo objeví, snad to někde vybubla na nějakým místě, kde nemůže take, take zasáhnout. Tak uvidíme. Pojďme se podívat na další novinku, v ní nezamíříme do historie, naopak do doufejme nepříliš vzdálené budoucnosti, já jsem si pro vás přichystal něco pikantního, ano, musel jsem se vrátit, aby <laughs> lechtivé videohry dostaly opět svůj prostor v novinkovém souhrnu. Asi vás nepřekvapí, když řeknu, že k této nový pro mě ještě před pár dny neznámý hře mě přitáhla atmosféra, stylizace, zasazení. Ten titul se jmenuje This Bad We Made a evokuje třeba filmy režiséra Alfreda Hitchcocka, mistra napětí. Jde o third person mysteriózní adventuru, ve který se hráč chopí hlavní hrdinky ženy, mladé ženy, jménem Sophie, která pracuje jako pokojská v hotelu. Příběh nás slibuje vzít podle autorů do 50. let 20. století a zatímco Sophie plní svý povinnosti pokojský, tak odhalí podle vývojářů ty nejintimnější tajemství hotelových hostů. Naším úkolem ale nebude jenom Mírovat ty zdejší nocležníky, máme současně čirou náhodou odhalit a narazit na nějaký děsivý tajemství, který všechny spojuje, tedy všechny ty obyvatele dočasný toho hotelu. Jak se to zdá, tak to čmuchání v těch pokojích nás přivede na nějakou důležitou stopu. Každý host má mít podle autorů něco společného s příběhem lásky, zlomeného srdce a vraždy nevíme koho. Zvědavá pokojská Sofí pracuje konkrétně v hotelu Clarington a vypravíme se přesně do roku 1958. Autoři říkají, že se můžeme těšit na neonaroovou detektivku, která se kompletně bude celá odehrávat ve třech patel, patrech toho zdejšího hotelu. Má to být trochu temný, ale současně pikantní, tak jak byste asi očekávali z toho popisu a ze skutečnosti, že se někomu budete hrabat v soukromí i ve věcech. Sofí má být podle vývářů nediskrétní a fascinují životy cizích lidí ale právě tu její vášeň my, co by hráči, využijeme při zkoumání a řešení zdejších hádanek, protože pořád to bude adventura. Abychom ale na celou tuto záhadu nezůstali tak úplně sami, tak s pomocí Sofí můžeme navázat vztahy, vztahy taky s některými dalšíma zaměstnancema hotelu a dokonce i hostama. Autoři mluví o tom, že navážeme vztahy, ne že budou to nutně milostní vztahy, možná budou jenom Jistě. čistě profesionální, přátelské vztahy. Autoři tvrdí, že všechny akce, které provedeme v této hře, budou mít realistické následky a můžou ovlivnit další směřování příběhu a hlavně se má počítat i to, a to mě zaujalo, jak odvedeme tu svoji práci, co by pokojská, protože nesmíme zapomínat na to, že naší povinností je pořád uklízet ty pokoje a ne se v nich jenom přehrabovat cizím lidem. K dispozici v tuhle chvíli máme krátký teaser, ten není příliš obnažující, pravda, několik screenshotů, které už naznačují, co asi můžeme čekat ve smyslu grafiky, stylizace. Já myslím, že už na pohled ten titul vypadá na nezávislou hru docela pěkně. Autoři spustili nedávno profil hry na a momentálně tenhle ten jejich počin míří na PC, i když v minulosti, kdy o té hře mluvili ještě tak v náznacích, tak jako no, tancovali kolem té možnosti, že by se hra mohla objevit i na konzolích. Každopádně ta PC verze by měla být příští rok a jedná se o debit nového kanadského týmu Lowbird Games, který sídlí v Montrealu. Samotní autoři říkají, že se otevřeně hlásí k inspiraci Life is Strange, nicméně na tomhle místě nepřichází s žádnýma dalšíma podrobnostma, hmm. tak není tak úplně jasný, čím se ve smyslu Life is Strange inspirovali, anebo jestli si ten název vypůjčili jenom z toho důvodu, že věří a ví, že se jedná o nějakou populární moderní adventuru. Původně plánovali crowdfundingovou kampaň na Kickstarteru, o ní mluvili už někdy před rokem, dosud ji ale nespustili, není tak úplně jasný, zda nakonec vládli tento ten projekt financovat sami a kampaň nebude, anebo ji chystají někdy na pozdější termín. Lowbird Games se navíc s touto hrou This Bad We Made objeví už za pár dní taky na Gamescomu, kde ji budou prezentovat a vůbec poprvé dají možnost veřejnosti vyzkoušet si. Hmm. Pojďme k trochu jiných řek. Akčním RPGčku Black Myth Wukong od čínských vývářů z Game Science. Tato hra je něco, co jsme na Vortexu pořádně propátrali. Už v podstatě o těch prvních informací o tom, že je to de facto taková jako nová adaptace o Pitchího krále, že se jedná o akční adventuru líznutou, líznutou Souls-like pojetím a že bude mít super grafiku samozřejmě. To jsme všechno na Vortexu psali a jsme dychtiví s Jirkou a myslím, že i s Kristínou vlastně zjistit trochu víc, vidět tu hru na nových záběrech a to se nám konečně během závěru minulého týdne nebo přes víkend podařilo. Protože čínští výváři z Game Science, kteří tedy zatím nedali datum vydání pro Black Myth Wukong, tak už ale navazují různé partnerství a jedno z nich se pojí s společností Nvidia. A Nvidia využila ten zájem o tuhle hru, o to, jak hezky vypadá, o to, jak se pěkně dosud prezentovala, k tomu, aby ji použila pro svoje nějaké vlastní účely a demonstruje v tom novém videu, který je docela dlouhý, má 8 minut, tak demonstruje jak vypadá Black Myth Wukong ve 4K s ray tracingem a taky samozřejmě slibuje plnou podporu technologie NVIDIA DLSS 2.0. Popisovat to samotný video, to je samozřejmě blbost nošení dříví do lesa. Jste na YouTube, určitě se na to video podívejte, klidně třeba z překliku z našich stránek, to bude super. To video je super, vypadá fakt moc pěkně, je to fakt detailní záležitost. Unreal Engine 5 tady provádí, neříkám maximum, ale prostě umějí ho výváři opravdu hodně dobře využít. Všechno navíc vypadá dobře plynule, i ta stylizace je dost nápaditá, s těma potvorama, i ten svět tak vypadá, jak vypadá hlavní hrdina, jak se různě transformuje, používá tu svoji hůl. Já jsem z toho docela unešený, upřímně trochu nerozumím jako měl komentářům typu jako hm, nic moc, mně to fakt přijde jako hrozně hezký, možná je to jenom nějaký okouzlení tím videem, ale fakt mi to přijde jako super, no a to není jedno jediný video, k dispozici ještě přímo od vývojářů, nic to bylo zatížené nějakým partnerstvím, to video má k dispozici dokonce anglické titulky a ukazuje vlastně cut scény, ukazuje to, jak budou vypadat různé filmečky, takže pokud nejste úplně třeba naladěni na tu hratelnost nebo, nebo Vás to úplně neuspokojilo, tak třeba ty filmečky ve vás probudí nějaký zájem. Je samozřejmě nutný neustále myslet na to, že ta hra má být trochu těžká a má vycházet z těch prvků souslike. Nikdy nebylo úplně řečeno, že je to prostě nějaká hardcore -like záležitost, ale přesto ty souboje, včetně teda toho souboje s tím bosem na konci toho videa, co vydávala Nvidia, tak jasně naznačou, že prostě budete muset mít nějakou disciplínu a malinko odpozorovat minimálně ty pohyby. Ale prostě mě se to z nějakého důvodu hrozně líbí, možná protože mám rád krále možná prostě, že se mi líbí ta stylizace. A jsem jako nadšený. Jenom bych jako už docela rád viděl, kdy to vyjde. Výváři se dávají na čas a je to asi dobře. Pojďme na další novinku, v ní se podíváme na Blade a já vám tenhle příběh prodám přesně tak, jak jsem ho sám koupil. To znamená hezky postupně chronologicky s takovým malým nepříjemným překvapením na závěr. Několik hodin se spekulovalo, že v Ubisoftu možná vzniká nová hra podle komiksu Blade od Marvelu. Tím důvodem myslet si to, nebo možná důvod myslet si to, lépe řečeno, zavdal uh, youtuber s přezdívkou George Raptor, který si všiml, že herec Edwin Gefny na Instagramu zveřejnil velice zajímavou fotku, na níž se nachází on a jeho kolega Alex Martin. Přičemž je důležité zmínit, že Gefny už v minulosti se podílel třeba na jiný videohře Detroit Become Human a ta fotka ta pochází z mocapu, ze studia a ten herec dotyčnej u ní napsal, že má dotočeno, že má skončeno, že nějaký jeho projekt skončil a že je pro něj vždycky potěšením pracovat na skvělých projektech se skvělýma lidma. Mezi těma hashtagama k této fotce se objevil taky Ubisoft, respektive on tam označil taky Ubisoft a oni mají prostě na sobě, naši diváci můžou sledovat, to by to, to musím popsat. Prostě jsem nějaký ty kombinézy, takže nemusím nijak zvlášť <laughs> důkladně v rukou nějaký falešný meče. A zkrátka a dobře, prostě vypadá to, že na něčem pracují, něco, co má něco společného s Ubisoftem, s nějakou videohrou. Konec konců, to zmínka o tom Ubisoftu se neobjevuje jenom mezi těma hashtagama, ale i na těch jejich kostýmech, na těch speciálních oblecích je vidět taky logo Ubisoftu. No a na dalším snímku, v rámci těch dvou, který publikoval v rámci stejného příspěvku, pak ještě drží ten stejný herec Klapku, která nese jméno režiséra B. Tarika, což s největší pravděpodobností odkazuje k Basamu Tarikovi, který právě uvede příští rok do, film, do kin novou filmovou adaptaci Blade. -a. A ty herci, jak jsem říkal, drží v rukou nějaký jako meče, to je samozřejmě zbraň, kterou Blade taky používá. A to všechno dohromady zavdalo fanouškům důvod domnívat se, že prostě to, co vzniká v tom MoCap studiu někde v Ubisoftu, je prostě nová videohra s Bladem, protože proto se na té klapce objevuje jméno režiséra, který chystá nový film. Jsou to vše všechno nepřímý důkazy, ale vlastně to celkem působí jako přesvědčivě, jako že se může chystat nějaká doprovodná videohra, která by hmm. doplnila ten samotný chystaný snímek. Případně, že se Blade co by postava může objevit v nějakém jiném titulu. Jenže krátce předtím, než jsme spustili kamery a začali nadáčet tenhle novinkový souhrn, tak Ubisoft všechny tyhle ty spekulace poměrně razantně popřel s tím, že žádnou hru s Bladem nechystá ale nemůže se dočkat toho, co Marvel vytvoří s tím filmem, který v tuhle tu chvíli chystá. Je to ale pořád trochu zvláštní, vzhledem k tomu, co se na těch snímcích objevilo, jak je formulovaný ten text, jaký jsou tam ty hashtagy, takže zůstává otázkou, co to teda je, co to tam vzniká, protože hm, ani Ubisoft nevyloučil, že tohle ta věc se odehrává v jeho studiích, takže je to jako důkaz toho, že se Blade objeví co by hostující postava, jenom v nějakém titulu od Ubisoftu, což by na mátku mohlo být něco šíleného, jako For Honor nebo něco podobného, hmm. protože ty hostující postavy jsou všude. A nebo Jasně. A možná je to i ta tvoje teorie, to kterou napadá, máš teďka ne. na jazyku, že vy půjčili prostě no, v Ubisoftu to MoCap studio. Co má nějaký super, pronajímají ho a logicky používáš prostě kombinézy, které tam jsou a ty mají logicky logo Ubisoftu hele jako. Jo. Možný to je, vyloučit to, to určitě no. nejde. Já se můžu jenom na začát vrátit zpátky na začátek, co přimělo fanoušky myslet si, že by to všechno dávalo smysl. A sice, že se schyluje k takový té speciální akci, o který jste vy tady určitě informovali minulý týden, a sice, že společnosti Disney, Pixar, Lucasfilm Games ale i 20th Century Games a právě Marvel pořádají letos 9. září vůbec poprvé svoji vlastní prezentaci, která bude zaměřená na videohry. Všichni samozřejmě říkali, no to by bylo skvělé místo, tam by se to mohlo ukázat. Navíc Ubisoft jako takový s tím velkým gigantem Disney, který vlastní všechny tyhle ty zmíněné hmm. su subjekty, který se jmenoval, spolupracuje a to na novém Avatarovi nebo těch open worldových Star Wars, takže všichni říkali jasně, tak by nebylo žádným překvapením, kdyby se ty firmy dohodly na nějaký další spolupráci. Závěrem, protože tu odpověď, o co vlastně šlo v plném rozsahu, Může jenom dodat, že Blade se objevuje ve videohrách poměrně pravidelně, přibližně od roku 2000, často jako hostující postava nebo vedlejší postava v titulech jiných hrdinů. A pokud by vám bylo líto, že se tedy teda zatím nezhmotnila nějaká představa nový plnohodnotný hry, tak můžete alespoň se zou v oku, kterou zamáčknete, vyhlížet taktickou hru Marvel's Midnight Suns od studia Firaxis Games, kde se Blade taky objeví jako jeden z těch hrdinů. Přesně. No já u Ubisoftu zůstanu ale takovou jako odbočkou, protože i tam technologický portál a jornamenty Lumia, respektive jeho se stejnou jmenou, se přezdívkou vystupující zakladatel, na Twitteru udělal takový trochu rozruch kolem služby Ubisoft Plus. ještě než si do toho pustím, tak tenhle ten portál a Lumia jsme tady zmiňovali několikrát, například s datem tuším vydání F1 nebo detailama F1 k 2021, případnou konzolovku Age of Empires nebo třeba datem vydání Skull Bones. Samozřejmě informace předtím v případě F1 a Skull Bones, než byly oficiálně oznámený. Co se týče konzolí verze Age of Empires 4, tam samozřejmě ještě můžeme čekat. Ale to, že se tenhle portál trefil, dává určitý jako pozadí k tomu myslet si, že třeba teď ví něco víc. A právě v této souvislosti s logem Ubisoftu dávají lidi do nějaké spojitosti skutečnost, že ten zakladatel toho stejnomenného portálu a Journamenty Lumia tak často jako sleduje, co se děje v ekosystému Xboxu, různě data prostě ty dostupné nějaké informace a tak dál. Takže to spojují logo Ubisoftu plus s Xboxem a mluví se o tom, že už přichází ta chvíle, kdyby se Ubisoft Plus mohl tedy objevit v konzolové verzi právě na Xboxu. Ta samotná informace, že by k tomu mohlo dojít, není ničím překvapivá. spoustu nějakých médií, co jsem koukal, o tom píšou jako nějaký žavý novince, ale bylo to letos v únoru, tuším, na začátku roku, kdy Ubisoft potvrdil, že na konzole tuhle službu, to své předplatný, který teda v té plnohodnotné verzi je dostupný na PC, přinese. A už se tak děje u PlayStationu, kde je ta sice taková hybridní divná verze Ubisoft Plus Classic je dostupná pro předplatitele PS Plus Premium a PS Plus Extra. a teď se jenom očekávalo, co teda přijde na na ten, na, ten, Xbox. A pokud by to měl být tenhle ten klasik taky, tak samozřejmě se můžeme bavit o případné integraci do Game Passu, ale tady je důležité připomenout ještě to, co padlo právě na začátku letošního roku. A to, že by se vyvrátil, že by to mělo přijít jako součást předplatného Game Passu, tedy Game Passu Ultimate, samozřejmě ty nejdražší verze, třeba právě podobně, jako je to u EA Play, zase ta konzolová verze, ale EA Play neodpovídá té prémiové verzi PC, EA Play Premium, takže tam jsou nějaký jenom jako, dejme tomu, triály a samozřejmě nějaký starší tituly, ale Ubisoft Plus má na Xbox přijít asi jako plnohodnotná služba právě díky tomu, vycházím právě díky tomu z toho, že nemá být součástí předplatného. Kdy se tak má stát? Jestli se tak má stát, to je samozřejmě něco, co ještě furt je ve hvězdách, ale blíží se Gamescom. Potenciálně to může být už za rohem a právě to, že ten obrázek byl sdílený tímhle portálem, tak u spoustu lidí vyvolalo přesvědčení, že skutečně. Je to už taková nějaká přezvěst toho oznámení. Uh, budu zvědavý, jak to tam jako zakomponujou, protože Ubisoft Plus je vlastně jako docela zajímavý předplatný, jo? podobně právě jako její Play Premium, uh, protože tam vlastně přichází uh, přich... premiér, pardon, proto tam přichází vlastně jako plný hry, uh, nový, které vycházejí od Ubisoftu a jsou PC-čkářům dispozici. Na konzolích samozřejmě jsou úplně všechny tituly, které Ubisoft vyvíjí nebo vydává, ale ten průnik je dost obrovský tak by to bylo jako fakt hezký, ale určitě byste se zaplatili, protože ta služba není levná, podobně jako ty nejprémiovější předplatný, protože, jak říkám, jsou v ní plný tituly. Takže uvidíme, jak to nakonec bude. Gamescom, jak říkám, ten je za dveřma, tak třeba dojde k nějakému oznámení, třeba během Opening Night Live zítra. Dneska už jsme tady nějaký adaptace původních videoherních značek měli, tak já přinesu další, protože magazín The Hollywood Reporter informoval exkluzivně, že Sega chystá vedle Sonica taky filmový adaptace her Space Channel 5 a Comic Zone a navíc Sega později tuto informaci oficiálně potvrdila, takže na rozdíl třeba od toho povídání o Days Gone, tady už to máme černý na bílém a můžeme mluvit o definitivní a oficiální zprávě. Zatím tím účelem se Sega spojila se společností Picture Star, Autoři scénáře jsou Barry Battles a Nir Panery. O scénář Comic Zone se pak postará May Cat. Jako producent se potom k oběma těmto projektům připojí Toru Nakahara který ve stejné roli figuroval už u filmu se Sonikem a momentálně taky u seriálu Sonic Prime. Vzhledem k tomu obrovskému úspěchu, který modrý ježek od Segi zaznamenal, pokud jde o stříbrný plátno, tak se asi nelze příliš divit tomu, že Sega má zájem o nějaký další adaptace. Vybrala si nicméně v tomto případě o poznání méně známý značky, čili určitě nebude škodit, když si je alespoň v krátkosti připomene. Space Channel 5 či Space Channel 5, chcete-li, je hudební hra od studia United Game Artist, vycházející ale samozřejmě pod hlavičką kou Segi, debitovala na konzoli Dreamcast v roce 1999, později se dostala taky na PlayStation 2 a měla svoji verzi na Game Boy Advance, která pochopitelně nebyla stejná jako na těch velkých konzolích tehdy. Ve hře se objevil dokonce král popu Michael Jackson svýho času, připomínali jsme to i v tom tématu o té úplné hudbě, kterou možná složil anebo nesložil k Ješku Sonicovi, když už o něm dneska byla řeč. V roce 2002 pak vyšlo pokračování Space Channel 5 Part 2, to kromě Dreamcastu a PS2 zamířilo taky na PS3, Xbox 360 a PC. No a konečně před dvěma lety jsme se dočkali hry Space Channel 5 VR, Kinda Fungi News Flash od studia Grounding, jak už název napovídá. Jedná se o titul pro virtuální realitu, který najdete na PlayStation VR, Questu, Viveportu a je kompatibilní s headsetama, který podporují Steam VR. No a Comic Zone, ta druhá hra a druhý film, ta je potenciálně ještě zajímavější, navíc je to ještě starší titul a i když už dneska to jméno možná nemá takový zvuk jako kdysi, tak je to opravdu velice příjemná beat'em map up, klasika, ke které se určitě vyplatí vrátit. Je to chodička, mlátička, překvapivě dobře zdařile stylizovaná do pohybu, tak, do podoby takového rozpohybovaného, oživlého komiksu. Vyšla už v roce 1995, jako první dorazila na Mega Drive, později se dočkala taky PC verze a konečně v roce 2002 vyšla verze pro Game Boy Advance. Hlavní hrdina této hry, Sketch Turner, se v tom příběhu propadne do svého vlastního komiksu, na kterém právě pracuje. Vážně je to titul, který si zasluhuje pozornost i dneska a možná by i ta adaptace s ohledem na tuto základní zápletku mohla být zajímavá. Závěrem jenom doplním, že ta zmíněná společnost Picture Star, která společně se SEGOU na těchto adaptacích má pracovat, není nováčkem na poli videoherních adaptací, protože se podílí rovněž na filmové adaptaci Borderlands od Gearboxu a 2K. No, pojďme ještě jednou k 2K, jak když tady řekl, konkrétně k té části, která se stará o sportovní hry, protože došlo na oficiální oznámení PGA Tour 2K23. Jde tedy o něco, co jsme tak nějak očekávali vzhledem ke všem těm informacím o tom, jak se s touhle značkou ve společnosti 2K nakládá. Ta novinka, ten nový díl téhle série dorazí 11. října, hnedka v několika různých edicích, a pak ještě 14. října ve. Standardní edici. Toho 11. října, ale uh, se do té hry dostanete, pokud si koupíte deluxe edici, anebo edici s Tigerem vůdcem. A to už samozřejmě přeznamenává tu určitou věc, uh, o které jsme psali loni, loni toším v březnu. Uh, právě tehdy totiž uh, oznámila společnost uh, 2K. Že bude spolupracovat s Tigerem Vůcem na dalších dílech série PJ Tour 2K. A vlastně už tehdy zaznívalo, že nechtějí použít pouze Tiger Vůce jako slavného golfistu, někoho, kdo bude na obalu té hry, tak se ale nakonec stane, ale že ho chtějí jednoduše využít pro jeho schopnosti, pro jeho zkušenosti a proto, aby se stal konzultantem jejich série. Je to samozřejmě velký úlovek, protože vy určitě víte, že dlouhý roky byl Tiger Woods spojený se sérií. PGA Tour od Electronic Arts, spolupracoval s nimi na tuším 16 hrách, což je hrozně dlouho v té 25 leté historii PGA Tour, takže je to prostě takový jako přechod ze Sparty do Slávě, nebo, nebo já nevím, z Manchesteru City do Manchesteru United. Prostě je to opravdu velká věc a sám vůd si to hrozně pochvaluje, logicky. Říká, není jenom skvělý být zpět na obalu hry, co se tedy stane s tou Tiger Woods edicí, ale stejně tak si vážím role výkonného ředitele, takhle ho pojmenovali, já už ho pojmenovali takhle loni, takže mm -hmm. to není jako novinka, která z toho všeho dělá unikátní příležitost. Jednoduše dostal takovouhle roli a skutečně tím konzultantem, ambasadorem té samotné hry a radí vývojářům, jak to udělat ještě líp, aby prostě měli třeba nějaký náskok i před tou konkurencí. No to tomu pro něj asi taky byl takový jako snětek zrozumů, protože u EA už by mu asi šenka nekvetla, to protože tam ne. skončil potom v flastru Přesně. a je celkem přirozený, že se mohl přesunout ke konkurenci a uplynula nějaká doba která možná um, třeba zahojila nějaký hmm. ty rány, který utrpěla jeho pověst. Přesně tak. Tiger Woods říká, že Tuke je skvělým partnerem, je nadšen, že může pokračovat ve hrách a rozšiřování povědomí o golfu mimo mou vlastní hru na okruzích PGA Tour. Takže ta radost je určitě znát, je, je patrná z toho vyjádření. Co se týče hry jako takový, můžete se těšit až na 20 licencovaných hřišť. Já říkám až na 20 licencovaných, protože na startu a, bude jenom hrstka z nich. Bude to South Course, of Wilmington Country, The Renaissance Club a St. George Golf and Country Club. Takže to jsou ty, kteří tam budou na začátku a pak postupně budou přibývat další, abyste si mohli mohli zahrát. Sami, ale do té doby, než třeba dorazí oficiálně nějaký licencovaný hřiště, můžete vytvářet vlastní, protože ta hra bude mít editor. Co se týče golfistů, tak vedle Tagra Vuce, který samozřejmě bude hratelný, tak jsou potvrzeni Justin Thomas, Lexi Thompson, Tony Finau, Lydia Kao, Colina Morkava, Will Zalatoris, Brooke Henderson,

Je to další taková překvapivá zpráva. Tady samozřejmě drobná odbočka 2K23, tedy NBA 2K23. Má Michael Jordan taky na obalu a taky tam má ten Jordan Challenge, takže chtějí využít rok 23, jeho slavný číslo pro basketbal, to se dá chápat. Pro mě teda, Michaela, teda pro mě uh, nějaká cesta Michaela Jordana golfovým světem byla novinkou do určitý míry. Já jsem znal ten baseballový takový jako pokus, ale tohle skutečně pro mě byla novinka, že jsem byl překvapený. Ale ano, Michael Jordan taky uh, hrál před toho. Už drahnou dobou let golf a zkoušel to, ale příliš to uh, nevyšlo. Nicméně to nebrání lidem Tuky, aby ho uh, použili v té speciální Deluxe edici. Tam ho budete mít jako hratelného golfistu. A společně s tím, kromě toho, že se dostanete do té hry o tři dny dřív, tak ještě dostanete například nějaké speciální oblečení, míčky a dokonce i virtuální měnu 1300 bodíků pro nákup nějakých dalších kosmetických věcí. Podotýkám, že pokud chcete tu edici s Tigerem vůcem, tak je to edice pouze digitální. Uh, nutno říct, ta se nebude fyzicky prodávat, ale i to je určitě velký úspěch pro Tiger. A jeho návrat do golfu ve videohrách. No a určitě musíme ještě doplnit takovýto pozadí, protože uh, vlastně PGA Tour v podání, uh, v podání 2K. To je věc, která je velice úzce spojená se studiem HB Studios. To je studio, který začalo spolupracovat s 2K v roce 2018. Oni do té doby vytvořili svůj golf club, nadějnou hru a protože 2K chtěli mít taky vlastní golf, tak je oslovili. Už v roce 2019 vytvořili hru, která byla takovým hybridem, jmenovala se The Golf Club 2019 featuring PGA Tour. Dali jim tedy možnost využít tu licenci. V roce následujícím pak už vyšlo PGA Tour 2K 21 a pak to studio si tu koupili, takže teď už patří jim a samozřejmě jsou to oni, kdo vytváří tuhle aktuální hru. No a uvidíme ten souboj s EA, protože i oni dělají svůj PGA tour, vrací se k téhle sérii, taky jsme o tom hodně psali na Vortexu, ale poslední zprávy nebyly příliš veselý, protože došlo k tomu odkladu té samotné hry na rok 2023, na, řekl bych skoro až na neurčito, protože nevíme, kdy přesně přitom ta hra měla už dorazit letos. Hmm. Dobrá, pojďme na další novinku a v ní se podíváme na Imperiums, takže něco pro ty, kdo mají rádi české hry, historii, strategie, tahovky, anebo ideálně všechno tohle dohromady, pak pokud se vás to týká, jste poznali jste se v tomto popisu, byste měli vyhlížet datum 19. září, v ten den totiž vyjde nový DLCčko Rome and Carthage pro 4X strategii Imperiums Greek Wars od studia Kube Games. Na vydání nás pochopitelně nějaká čerstvá upoutávka, těšit se můžeme na novou kampaňovou mapu i nový a vylepšený mechanismy, a mezi nima jmenují e, vývojáři morový rány, záplavy nebo třeba společenský nepokoje. Nový rozšíření nabídne možnost výběru z e, až 25 hratelných států. Všechny přitom nabízí odlišný herní styly a to na té obrovské mapě z 5000 políčky. Kromě hratelných frakcí se ale v tomto DLCčku objeví i nový kočovní kmeny, který mají hledat místo, kde by založili svoje vlastní království. No a to popisuje oficiální medailonek na Steamu následovně. Žijí na okraji civilizovaného světa a představují nepříjemnou komplikaci pro etablovaná království, na jejich hranicích se objeví. Základní hra Imperium z Greek Wars se mimochodem těší na Steamu velmi pěkným ohlasům, kladní tady hodnotí 83% hráčů. Titul se dočkal dvou DLCček, tím prvním bylo bezplatný DLC Troj, pak to další, to už bylo placené rozšíření s podtitulem Age of Alexander a to se momentálně prodává za 17 eur. Víc podrobností o tom novém DLCčku najdete na Steamu, případně v našem starším článku přímo na webu. Hlavní autor hry Pavel Kubát byl opakovaně hostem našeho vidcastu, ale i živých streamů. Pravděpodobně si tuto tu příležitost zase nenecháme ujít a pozveme Pavla. Naposledy jsme s ním mluvili letos v únoru, takže pokud chcete společně s ním nasát víc o tomto titulu, ponořit se hloubějíc do jeho mechanismu, myšlenek, tak vás odkazujeme k tomuto tomu vortexu, což je, myslím, pořadový číslo 200. Fakt, jo? jo myslím, že to je dvoustovka, protože A... Petr tam končil. Okay. A to je únor, jo? No jo? Teď je 24 a už je ty to to nějak. No dobře. Čas. Čas ano. Tak pojďme dál. Pojďme k sérii Mortal Kombat, ale nebudu mít pro vás úplně jako dobrý zprávy, pokud jste fanoušci. Blíží se oslavě 30 let. To je hodně. 30 let, to je i na tohle z toho mladý odvětví. Fakt hodně let, protože první díl Mortal Kombatu vyšel 8. října 1992, takže už opravdu to klepe na dveře a asi nebudu přehánět, když řeknu, že fanoušci, hráči čekají mnoho. Čekají nějaké dárky, čekají nějaké věci, které by hezky jako potrhly, že to 30. výročí tady je. Můžeme se odkázat i na Eda Buna, který velice entuziasticky neustále vystupuje na podporu téhle té hry a hodně komunikuje a tak dále. Ale vypadá to, že ty oslavy minimálně nějakou jednou částí nebudou úplně tak jako plnohodnotný, protože přes Amazon a jejich databázy, minulý týden to bylo velice divoký ve smyslu videoher, tak teďka unikly informace o speciálním bundlu právě k, tomuhle, k tomu 30. výročí. A jako, no, nic moc, protože jeho součástí má být, prosím vás, jo, Mortal Kombat 11 v Ultimate edici, paráda, a taky film Mortal Kombat z roku 2017 pardon, 2021, tedy ten, ten aktuální. Pěkně na Blu-ray samozřejmě, abyste ho měli v plný parádě. Tohle má vý 26. září, má se prodávat, společně ještě s takovým nějakým steelbookem, kde jsou artworky z toho nového filmu, a když to fanoušci viděli, říkali, to je všechno. My samozřejmě nevíme, jestli to je všechno. Hmm. Je to samozřejmě nějaká část, může to být něco jenom pro Amazon, může to být jenom jeden z mnoha balíčků, který jako chystají. Hmm. Zítra večer můžou oznámit, oznámit na Opening Nightlife něco úplně božího Remedy, kolekci všech Mortal prostě Kombat. A, a pokračování k tomu. Přesně, Bůh ví, co to bude, ale ta, tohle jako první zjištění. Hmm že by to jako mělo být tohle, to je ono, Nad tady čekáme 30 let, když to řeknu uh, trochu s nadsázkou, no tak to jako není úplně veselý, no a tak uh, naděje umírá poslední. No a mimochodem, pokud se počítáte mezi fanoušky Mortal Kombatu a chtěli byste ano. si trochu zpravit chuť, tak zaměřte na Twitter Edabu, na autora této série, protože on tam pravidelně sdílí nejrůznější střípky z toho hmm. vývoje a momentálně třeba odhalil to, jak se do hry dostala Sony a Blade, jak nahrávali právě ty pohyby s tou herečkou no, a taky, že původně v té hře bylo jenom šest postav a když to testovali v nějaký herně, tak to byl jeden z nápadů, který měli, že musí určitě přidat další. Teď se ale vydáme daleko na východ, až do Japonska, a tak trochu taky do Číny, protože budeme mluvit o autorovi série Jakuza, kterým je Nagoshi, Toshihiro Nagoshi, ano. a budeme mluvit o jeho dalším projektu na Nagoshi dal rozhovor po nějaký době, dal ho německému magazínu Four Players a prozradil tam něco málo o tomto tom svým novým chystaným projektu, o kterém si dokážeme teďka udělat aspoň trošičku lepší představu, když zejména opakovaně naznačoval, že prostě nemáme od ní očekávat něco úplně jiného, než na čem v minulosti pracoval, že určitě nechce dělat žádný thriller nebo dokonce horor, že ta hra, na který dělá, určitě bude obsahovat nějakou akci, že bude násilná, bude tam nějaký boj, ale taky současně řekl, že by měla být nejen temná, nejen násilná, ale trošku bláznivá, podobně jako filmy od Quentina Tarantina. Navíc naznačil, když se z něj redaktoři pokoušeli vymámit nějaký další informace v rámci toho rozhovoru, že už nebudeme muset nutně čekat dlouho, pokud všechno klapne a že možná nějaký odhalení je na spadnutí. I když to neřekl takhle jako výslovně a zároveň jako nebyl ochotný prozradit příliš hmm. o tom projektu, tak jako zdálo se z těch jeho slov, že tím naznačuje, že prostě to už nebude dlouhý a to je i ten důvod, proč teďka nechce být konkrétnější. Já jenom připomenu, že ten jeho nový projekt vzniká ve studiu Nagoši Studio. Ano, své studio pojmenoval po sobě. To studio funguje pod křídly net proto jsem tady mluvil o tom, že to není výlet jenom do Japonska, ale taky tak trošku do Číny. Určitě mluví to Hro Nagoši o tom, že chce, aby ta hra byla vtipná, že když jsem tady mluvil o tom, že by to mělo být trošičku bláznivý, jako ty Tarantinovy filmy, že to je jeho záměr, že nechce, aby to bylo jenom násilí, protože toho se může člověku zajíst a právě chce to odlečovat. A i v tomto tom popisu byste určitě Jakuzu poznali. No a jedna ze zajímavých otázek se stočila pořád i k tomu tématu, který může dráždit některé fanoušky Jakuzy. A sice, proč Nagoši opustil SEGU po víc než 30 letech a on jednoduše konstatoval, že chtěl být zase mnohem víc vývojář a méně manažer a že v poslední době se ta jeho role v Seze předtím, než odešel, právě víc a víc týkala toho manažování a méně toho vývoje her. Říkal, že krátce před svým odchodem se skutečně dostal až do toho nejvyššího managementu a on nechtěl být zkrátka dobře ve vedení té společnosti a proto nakonec se rozhod založit svoje vlastní nový studio a věří, že to je něco, co je dobrý nejen pro něj, ale vlastně v samém důsledku i pro Segu. Hmm. Pojďme k nové hře. Je to hra, která je nezávislá, která zatím nevzniká s nějakým obrovským rozpočtem, ale přesto nás tady s velice zaujala. Ta hra se jmenuje Luna Abyss, je od vývářů z Bonsai Collective, ti si to budou i vydávat. Je to příběhová first person akční adventura jak sami vyváři popisou, ale nutno říct, že je to vlastně jako dost brutální střílečka, která navíc na vás vrhne takový ten typický bullet hell, a to znamená, že se bude muset vyhejbat různým proudům, různých projektilů a tak dále. Není to ale přitom arkádovka, není to něco, co by jenom sadilo na tuhle tu... Tuto na, na, tenhle mechanismus nebo na tenhle skoro až žánr, ale je to hra, která vás zaujme i pokud máte rádi sci-fi, pokud máte rádi horor. Protože v této hře na sebe vezmete roli vězně, který se vlastně bohužel tím svým nějakým přečinem nechal odsoudit k proskoumání megastruktur pod povrchem umělého měsíce Luna. To je taková jako synapse toho. A vy budete proskoumávat staletí starý nějaký prostě struktury uvnitř toho měsíce a vy jste tam vysílaný proto, abyste o získali nějakou tajnou technologii nebo dávnou technologii kterou by ti nad vámi chtěli používat a vy protože jste někdo kdo může být takhle jako Skoro až utracen, Postratený. tak uh, může být přesně může být postratelný, tak uh, se musíte prostě navzdory i svým nějakému přání vydat uh, stříc tomu hororu. A říkám hororu nutně, protože sami výváři z Bonzari kolektiv říkají, že vás tam skutečně velký horor čeká. Nevím, nakolik uh, to budou chtít srovnávat, já nevím, z Dead Space nebo, nebo třeba z Kalisto protokol protokolo vznikajícím, ale uh, i ty první záběry, ty videa, které z toho jsou, taková jako černo-červená stylizace některých těch uh, kobek, tak opravdu jako naznačují, že uh, při zasnutým světle by to mohlo být celkem, celkem děsivý. Vy jste ale pořád vězeň, takže nemáte úplně volnou možnost nikde se toulat a dělat nějaké svoje věci, budete muset jít za tím úkolem, takže to by vás mělo hnát i po té stránce hratelnosti ku předu. Neustále vás bude hlídat umělá taková strážná, jmenuje se Ailin tak vám bude promlouvat. Nevím, jestli vás bude i trestat, ale to by bylo taky možná docela zajímavý. No a skutečně, co se týče té tý vlastní akce, tak budete muset využívat prostě sprinty, skoky, deše, všechny tyhle ty různé prvky, abyste se vyhejbali těm různým projektům, které tam na vás budou pálit ty starý hrůzný monstra. Když bychom to mohli k něčemu jako přirovnat, tak samozřejmě Returnal se nabízí do určitý míry i díky tomu, že je takový temný a umí být takový ale možná ne tak temný jako, jako Luna Abyss, nutno říct. A pak ta samotná akce je svižná, je rychlá, pojmenujte nějakou svižnou akci, já nevím, Quake nebo, nebo, nebo Doom. To tak jako odpovídá, vypadá to, vypadá to celkem zajímavě. Ta grafika na to, že je to malý studio, který má v tuhle chvíli asi 12 členů, tak působí fakt fajn. I ta hratelnost, i když je to video, z toho to těžko nějak posoudíme, ale je to rozhodně projekt hodný sledování, pokud máte takovýhle věci rádi. Na Steamu tam už je k dispozici celá ta stránka, můžete si tam hodit hru do vyšlistu, případně se ještě pro vypátrat nějaký další textíky, ale nutno říct, že zatím je to takový spíš atmosférický než informační. A vedle PC tahle hra míří i na nový konzole, na Xbox Series a taky na PS5. -ku. PlayStation už se asi do toho i vložil, podle mě nějak trochu marketingově, protože sami vytvořili proto trailer nebo sami sdíleli trailer a ukazují i funkce PS5, -kový. to znamená podporu, podporu ovladače naplno a podporu toho zvuku. Je to ale možná trochu zvláštní právě v kombinaci s tím returnálem, protože do určitý míry je to hodně podobná hra, a jak to budou jako vnímat, jak to budou vnímat i hráči, ale Luna Abyss rozhodně projekt hodný sledování. Další novince se alespoň na skuk ještě vrátíme do Japonska. Řeč bude o společnosti Sega, která konečně oficiálně oznámila to, co jsme tvrdili, že se určitě satane a sice, že mini retro konzole Mega Drive Mini 2 dorazí oficiálně taky do Evropy a společně s tím jsme se dočkali kompletního seznamu všech her pro všechny regiony, nimiž jsou tři vlastně oblasti, Evropa a Spojený státy, tentokrát Společně, Japonsko a Ázie. Pokud chcete prozkoumat ty rozdíly a přesně se seznámit s tím, kde jaký titul, v jaký verzi se nachází, tak si myslím, že vůbec nejlepší je vyrazit třeba na obyčejnou Wikipedii, kde je to pěkně rozepsaný do tabulky, co kde se nachází, co kde naopak chybí. Pokud máte o tohle zařízení zájem, tak byste měli vědět, že před objednávky by se měly spustit v průběhu září a samotná mini retrokonzole pak vyjde koncem října. Obsahovat bude nezávisle na tom, jaké region si vyberete. Pokud byste náhodou pokukovali tom, že si objednáte od 40 her, ale ten seznam bude prostě pro každou ten region unikátní. Zajímavý přitom je, jak už jsme tady upozorňovali, když jsme tohle zařízení představovali poprvé, že mezi těma klasikama, který byste očekávali nejen pro Mega Drive, ale i Mega CD, najdete i několik nových portů a nejrůznějších specialit her, prostě, který se v takovýhle přesně verzi, jak se tam objeví hrát z minulosti, nemuseli. Pokud fandíte tomu uzavírajícímu se sňatku mezi Microsoftem a Activisionem Blizzard, ať už z jakýkoliv důvodu, máme pro vás dobrou, ale zatím ne úplně rozhodující zprávu. Je tady totiž první Taková ta komise, která reguluje nějaký trh v nějaký zemi, konkrétně v Saudské Arábii, která to posvětila, která proti tomu nemá žádný námitky a oni za sebe říkají, že tahle akvizice může proběhnout. Samozřejmě se k tomu vyjadřují podobné komise nebo podobné regulační úřady jednotlivých zemí, kde působí ty subjekty a kde nějakým způsobem můžou ovlivnit ten tamnější trh. Takže Saudská Arábie jako první, všiml si toho insider Klobril a skutečně nám citoval právě přímo z sociálních sítích toho regulačního orgánu. Že tedy oni nemají žádný, žádnou námitku. No objection, takhle to bylo citovaný. Samozřejmě, ale rozhodující, nebo rozhodující, velice důležitý bude, jak se k tomu postaví ta Americká Federální obchodní komise, ta má tu svou odpověď vydat tak tak brzy nebo, nebo tak rychle, jak to jenom půjde. Oni to stále posuzujou a například uh, takováhle podobná nebo takovýhle podobný orgán ve Velké Británii ten má deadline do 1. září, takže to už je opravdu na spadnutí a dá se očekávat, že až to padne, takže jako skutečně ty jednotlivé komise už prostě dojdou k něm nějakým závěrům a budou to, budou to tedy zveřejňovat. Uh, zatím my jsme se tady v posledních týdnech bavili o takovém tom souboji mezi Microsoftem a Sony v Brazílii, protože i brazilská uh, regulační komise se tím zabývala obchodní, takže i o tam tu přicházely nějaké náznaky, byť samozřejmě ne ještě výsledky. A tolik asi k tomu. Nemá asi smysl předbíhat tomu závěru. Samozřejmě se tomu budeme věnovat, až prostě ten verdikt padne, ať už to bude pro nebo proti. Moje další novinka není aktualita v pravém slova smyslu, ale spíš takový krátký příběh, který je pravda smutný, ale současně docela hezký. Začíná smrtí. Začíná smrtí nezávislého vývojáře, který se jmenuje Rob Hale, který zesnul, zemřel na rakovinu tenhle ten měsíc, začátkem tohoto měsíce a nechal posmrtně svý hry uvolnit jako freeware nebo jako volně k dispozici na Steamu. Rob Hale byl známý taky pod přezdívkou Squid in a Box a vytvořil dvě hry, Waves a Waves 2, pokračování, který je pořád v early accessu a nikdy nedojde pravděpodobně tomu dokončení nebo to minimálně momentálně není v plánu. Jsou to twin stick shootery, velice dobře hodnocený mimochodem, s velkým zájmem jsem si proskoumal jejich hodnocení, protože jsem se poměrně prozaicky domníval, že budou teďka sbírat dobrý zní. नाम के yes, yeah. protože je to prostě gesto, je zatím ten lidský příběh, ale byl jsem překvapený tím, že obě ty hry zbíhaly velice dobrý hodnocení dávno předtím, než Rob Hail zemřel a než prostě došlo k tomu, čemu došlo. Tyhle ty oba tituly teďka najdete na Steamu zdarma, bylo to jeho poslední přání a jeho kolega a spolupracovník zveřejnil tuhle tu informaci, tuhle tu zprávu smutnou, ale současně s ním i tenhle ten odkaz Roba Heila s tím, že v, v tom vývoji toho pokračování té už se pokračovat nemá, zůstane navždy, pravděpodobně v early accessu, ale je hratelná. Jak jsem říkal, je to smutná zpráva, ale současně je to pěkný příběh. Já se ještě vrátím na skok k Activisionu a Blizzardu, respektive k celému tomu koglomerátu Activision, Blizzard, King a další. Protože zatímco ten obchod, tedy to spojení s Microsoftem, se začíná už tak nějak jako hejbat k nějakému výsledku, tak ale pořád uvnitř Activisionu a Blizzardu pokračuje taková jako nepříliš pěkná věc týkající se zaměstnanců těch pracovních podmínek, různých naštění a tak dále. No a teďka na základě informací, a píše o tom například Yahoo Finance nebo Fortune, se ozvala znova ta odborová skupina nebo odborový svaz CWA a oni podali obvinění právě na Activision Blizzard z nekalých pracovních praktik. Podle CWA prováděl společnost Activision Blizzard nezákonný dohled nad zaměstnanci během protestních akcí za ukončení nerovnosti mezi muži a ženami. Takže to je něco, co už se odehrálo před několika měsíci nebo dost i lety, ale že i nadále mají zaměstnanci vlastně nějaký jako odříznutý přístup k nějakým četovacím kanálům, kde mohli vzájemně diskutovat třeba o mzdách nebo o pracovní době, pracovních podmínkách. A samozřejmě ty lidi se potkávají v těch kanclech, ale ne vždycky fyzicky, nebo nemají prostě ten prostor mluvit v nějaký širší skupině. Dále říká CWA, že pokračují snahy společnosti Activision podkopávat a potlačovat právo pracovníků na nějaké jako seskupování, na tvoření nějakých organizací. Tady zase právě se mluví zejména o těch odborových skupinách, odborových organizací a zároveň vlastně ty články na obou těch portálech, ale zároveň i s odkazem samozřejmě na CWA, vysvětlují, že američtí pracovníci mají jako právo na to mezi sebou mluvit o těchto těch věcech, o tom, kdo kolik bere, o tom, jak dlouho je v práci, a to jim má Activision prostě blokovat a už se to posouvá zase do nějaký úrovně. My vás možná budeme žalovat mm -hmm. a tohle bude možná další nějaká kauza, kterou tady budeme řešit. Na druhou stranu je nutné říct, že CWA, tohle uh, nějaký jako napadnutí toho, jak funguje Activision Blizzard zevnitř, uh, to už je poněkolikátý. Mm -hmm. Je to nějaká jako stížnost. Tohle se ale zdá být závažný právě, protože to jde proti tomu zákonu nebo prostě proti těm právům, který ty zaměstnanci mají. Samozřejmě to ta vztahuje na Spojené státy, nikoliv na nějaký jiný další pracoviště v jiných zemích a může to potenciálně zažehnout prostě další hmm. nějakou velkou kauzu, podobně jako to jsou s těma, s těma skupinama, jak už to, jak už to bylo řešené v minulosti. Takže možná, říkám, se nám tady zase rodí nějaká další kauza, která určitě jako nepřispěje nějaký dobrý náladě kolem Activision Blizzardu, i pokud by se měl stát hmm. součástí Microsoftu. Mě na tom tvé povídání jedna věc, a sice, že jsi zmínil to, že ta část kritiky se nese i v tom duchu, že mají právo mluvit o tom, kdo kolik bere, protože samozřejmě nejsem obeznámený důkladně s tím případem, nevím přesně, jak to funguje <laughs> a jak to funguje konkrétně v té společnosti, ale i ve firmách, ve kterých jsem v minulosti pracoval, já mnohdy bylo vlastně jako smluvně zapovězený, aby zaměstnanec komunikoval s dalšíma zaměstnancema, se svými kolegama výši svého platu a nebral jsem to ani tak jako, no prostě. Jako, že to je svazující? No prostě bylo to nějaká jako, věřím, že to v řadě prostě společností je jako nějaký součást běžný tý, Já si to myslím taky. povinností. No, nebo... um, dokonce si myslím, že to je i jako v lidech uh, tak jako vnitřně, že jako nemluví moc o svým platu s kolegama na stejný úrovni, nedělá to jako třeba dobrou krev, když prostě třeba potenciálně by si zjistilo, že někdo, kdo dělá stejně práce nebo podobně práce, má míň víc, ale já mám takový pocit, že tady je to vyvolaný zejména tím, co se v té společnosti děje. Jasně, to i taky chtějí... chápu, ten a jako prostě, jako vědět prostě přesně, jak do pracuje a vlastně jako chtějí to právo využít a skutečně tam padají. já ještě můžu dál citovat, je velmi důležité, aby si pracovníci urnuly svá práva a to je jeden z důvodů, proč podáváme toto obvinění, to říká CWA. Ano, máte právo chodit na jakékoliv schromáždění bez dohledu vašeho šéfa, ano, máte právo diskutovat o svém platu, takže je tam jako zmíněno několikrát. Chápu. Dobrá, pojďme na poslední novinku tohoto souhrnu, v ní vyrazíme mezi formule, protože F1 manager už došlo do slova klepe na dveře, což je docela zvláštní protože nemá, nemá přece ručičky, má jenom kola, ne? Pneumatiky, no dobře. Najíždí do dveří. Najíždí do dveří, pomůže se do <laughs> nich vlamuje. A při té příležitosti výváři ze studia Frontier z tohoto britského týmu zveřejnili další ze série Making of Videí, ve kterých nás nechávají tak trošku nahlídnout do svého zákulisí a do procesu tvorby tohoto titulu. A tentokrát se zaměřili na Motion Capture. O Motion Capture už jsem tady dneska jednou mluvil v souvislosti s jinou zprávou. A mohli byste se ptát, proč vlastně tak záleží na Motion Capture. F1 manageru, že jo, tabulky, jako spoustu tabulek, si že to nejsou tabulek bulky, mluvili jsme o té už několikrát, že jsou tam ty pěkný záběry, formule, furt jsou to přece formule jezdící pro trati, ale výváři říkají, že chtěli oni opravdu reální filmečky, reální scény, chtěli autentický reakce, autentický oslavy, tak, aby to prostě všechno vypadalo a působilo podobně jako při těch živých televizních přenosech a proto třeba tyhle ty scény nahrávali nikoli s jednotlivci, izolovaně, ale hezky ve skupině, ve spoustě lidí, aby to bylo reálné, aby všichni na sebe zájemně reagovali, pokud možno co nejrealističtější, co nejpřirozeněji, přestože to nenahrávali přímo na trati, přestože nevyhráli skutečně a nenahráli skuteční závodníky nebo skuteční ty techniky z toho týmu, hmm. tak to má působit tak, jako že žádná ta postava není strnulá, nikdo nestojí, všichni se do nějakých těch oslav nebo toho dění zapojou. Nebyly to samozřejmě ale jenom nějaký gesta, nebyly to emoce, nebyly ty situace, kdy někdo vítězí, prohrává, ale jsou to i situace, které už jsou samozřejmě z hlediska těch závodů mnohem důležitější a to jsou práce, té práce v boxech během těch pit a tuhle tu konkrétní Vývojáři z Frontíru pořizovali ve spolupráci s týmem Alpin, se skutečným autem nebo se skutečným monopostem, skutečnýma technikama a všechno by v té hře tedy adekvátně k tomu hmm. mělo být maximálně realistický, autentický, mělo by to působit tak jako ve skutečnosti. Mně se to líbí uh, z takového toho jako uh, pošťouchnutí směrem k EA, protože já neříkám, že tam jsou špatné ty zastávky v boxech, nebo hmm. že tam taky nevěnovali péči, ale prostě nemění se to. Jasně, teďka tam přidali prostě tu možnost, že nějaká chyba, ještě nesmí hmm. kolo, to je takový nejčastější. Ale on to vážně vypadá teda ale, dobře, ale i na těch off-screen záběrech toho, toho, toho jako motion capture. Tohle přesně, tohle je jako manažer a na některých místech to graficky, ale spíš podle těch videí a těch hmm. náznaků vypadá prostě o trochu líp než hra, která jako staví na té grafice, staví na té prezentaci, jo, a vlastně by ti taky dává nějaký manažerské možnosti, tak ale předně tam v ní prostě jezdíš, jo. Takže je to takový zajímavý sledovat, co třeba na to řeknou lidi z Codie, nebo jak zareagují na dálku, a jestli třeba už konečně se dokopali, k tomu že to taky přepracují nějak. No a já jsem si zase říkal, co to je za pořádky, protože Frontier, to je britské no. studio a spolupracovali s francouzským Fransouz... Alpinem, a přitom tolik stá. Tam je sídlí doma. ve Velké no, Británii, tak co zatím bylo? No, to samozřejmě nezjistím, to není žádný komplot, jenom mě to tak jako zaujalo, že jsem říkal, no, tak to samozřejmě zavolali někam tady kousek, prostě McLarenu nebo Aston Martinu. Aby... Red Bullu, jasně. No, takže tak. Takže tak. No, tak jsme na konci uh, z toho souhrnu, ale na začátku opravdu výživného týdne, jak už jsem vás tady na to upozorňoval uh, minulý týden, to znamená, že uh, dneska 22., zítra 23. budeme streamovat uh, nejenom Opening night live večer, ale taky třeba Saints Row a že jo? Ano. Jo, Saints Row, přesně tak, myslím, že jo, jo, jo. Saints Row, ale samozřejmě ještě nějaký další videa a pak jdeme na Gamescom. Hnedka my tady prostě dokončíme v noci práci 23. vlastně už 24. a ještě ten den poletíme na Gamescom. Ještě ten den půjdeme na to výstaviště, ještě ten den tam budeme sledovat ty hry a hned další den taky. A pak teprve poletíme domů večer a všechno budeme zpracovávat a vy o to nepřijdete. Prostě Gamescom je po letech tady, ne po dvou letech, dva ročníky byly vynechány, ale po třech letech 2019 byl, na, byl, byl poslední rok. A to je 2020, 2021, 2022. To jsou tři roky, kdy nebyl Gamescom. Šílený. No, ještě jsem si na dovolený Němčinu. No to je. Jirka budeš prechtit a já budu jenom prostě jíst pretzlíky třeba. Sehr gut. Tak. Auf Wiedersehen.